Do třetice a naposled vás zdraví PD Games. Abyste neřekli, že to mám našrocený, jo, a že tady machruju přede všema, jakoby, který stříleli nebo to zkoušeli, tak si tady dám ještě jednou tuhle tu střelnici. S tím, že tahle pistole je bez laseru a dělám to teďka poprý, nejedu na skore, nejedu to nějak, že bych si to předtím zkoušel, jo. Přísám bohu, jak je VR-ko nade mnou. Tak, jdem na to, i když teďka počítejte s tím, že se asi strapním, protože fakt tahle zbraň nemá laser a není to už tak snadný. Je to už, řekněme, mírně pokročilé. Tak, pojďte na to. Nevím, jak na tom je skóre ve světě. Fakt nevím, jo? Hergot, jsem je tady. Ty potvoro. Tak. No, tohle už není taková sranda. Tady už člověk těžce odhaduje, jako. Koukám, že ani netrefuju terče tam, kam mám. Tohle, ale jako, pokud si to člověk dá šikovně, což já nedám, protože mám zbraň těsně u sebe a tím pádem si eliminuju míření mířidlama, tak by to mělo být víceméně v pohodě. Sakra, vůbec netrefu ty terče tam, kam bych chtěl. Tady na tyhle, yes. No, slyším molotov. Slyším druhej. Ne, to nedopadne. Tak, snažím se tady nějak mířit, ale jak říkám, je to těžší, než se zdá. Teďka mi někdo telefonuje, ale nemůžu brát, protože jsem uprostřed střelnice, jako. 42 500, to není zas tak kauf, teda, no. Tak, pojď. Kachny, tohle určitě nedám jen tak. Hele, vada. Tak uvidíme, jak na tom jsme, no. Uvidíme, co tady jsme splodili. Myslím si, že to nebude, no, budu rád, když se dostanu, já nevím, do prvních, pod první tisíc, jako. 75 500. Já jsem spokojený, já jsem z toho, můžu z toho asi vydolovat víc, ale kdybych se to pečlivě šrotil, no, tak jak jsme na tom, 98. Tak do první stovky jsme se dostali, za mě dobrý, já už jsem vítěz. A nebo to nehraje tolik lidí, to je taky druhá možnost. Zdraví vás PD Games, mějte se krásně.